Ahoj všichni, je zde další část ze série instruktážních videí společnosti Autodoc týkající se výměny autodílů. Před zahájením sledování videa si zapněte titulky. Děkujeme. Nástroje, které budete potřebovat při výměně. Propásněte naše nová zajímavá videa. Klikněte na tlačítko odebírat a na ikonu zvonku. Nové video zveřejníme každý týden. Pro více informací si přečtěte popis pod videem. Podívejte se na níže uvedený popis, kde najdete odkazy na náš online obchod, ve kterém si můžete koupit všechny potřebné díly. Nezapomeňte se přihlásit k odběru. Děkujeme za shlédnutí. Pokud se vám video líbilo, napište nám o tom do komentáře. Sledujte naše stránky na sociálních sítích. Jsme na Instagramu, Facebooku a Twitter. Všechny odkazy naleznete v popisu.